Historicky nejpestřejší program slibuje akce s názvem Den kraje. Ta se v Baťově mrakodrapu a jeho okolí koná od roku 2010. Všechno začalo při příležitosti kulatého výročí vzniku krajů. Program se líbil a tak v něm úřad pokračuje. Už máme pátý ročník Dne kraje 4. října. Platí vždycky to první sobota v měsíci říjnu. Jsou tady určité změny, byť to, co dříve bylo, to všechno platí. Ve Zlínské 21 se chystají projížďky pojízdnou Baťovou pracovnou, pozorování slunce z terasy v 16. etáži, prezentace rukodělných výrobců a různá hudební vystoupení. Představí se dechový orchestr mladých, Boršičanka a Avion Swing Band nebo cymbálová muzika. Část programu se letos poprvé uskuteční také v Baťově institutu. Kromě toho, že tam proběhne ocenění Perla Zlínská a tak dál, tak profesionální hasiči měli takové přání, že by rádi prostě veřejně pronesli ten svůj slib, tak si myslíme, že to taky trošku do toho patří, protože samozřejmě hasiči jsou ti první vojáci, které v případě tíže v kraji, ať už se cokoliv přihodí, prostě se samosprávy na ně obracejí, takže si myslím, to bude zajímavé. Další novinkou je prezentace pěstounské péče ve Zlínském kraji. Děti potěší malování na obličej a ukázka výcviku policejních psů. Dospělí zase ocení ochutnávku vín ze soutěže Top víno Slovácka a prodej nejlepších potravinářských výrobků Perla Zlínska. Do letošního ročníku se přihlásilo 43 výrobců, jsou to kategorie maso, pekařské výrobky, mléčné produkty, ostatní medy, zelenina, ovoce, takže je to přesně rozděleno tak, aby každý ten výrobce se tam dokázal najít. Celkem jsme měli k degustaci 134 výrobků. Komise vybrala ty nejlepší, které se teď pyšní značkou Perla Zlínska. Den Zlínského kraje se ale nekoná jenom v krajském městě. Zájemci si první říjnovou sobotu můžou užít plavbu po Baťově kanálu nebo se projet historickým vlakem. Samozřejmostí bude i letos volný vstup do vybraných muzeí.